Což jsou boží bojovníci a zákona jeho. Ne, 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 nebojte, nezbláznil jsem se, jen uvádím dnešní téma. Ukážeme si totiž ty nejzákeřnější bojovníky, viry a bakterie a účinný obranný systém, čili ten náš imunitní systém. Ten umí rozpoznat nebezpečné cizorodé látky a patogeny, to znamená choroboplodné zárodky, kterými jsou viry či bakterie. Zabraňuje jejich vnikání do organismu a zajišťuje jejich likvidaci. Imunitní systém také rozpoznává abnormální vlastní buňky, například nádorové nebo nějak poškozené. A i k těm se chová stejně jako k cizorodým. Zahubí je. Imunitní systém toho dosahuje pomocí mnoha druhů specifických molekul, takzvaných receptorů. Tento důležitý systém se skládá z různých druhů bílých krvinek, zvaných leukocitů a jejich produktů. Imunitní systém dělíme na dvě části. Neadaptivní, čili vrozenou, a adaptivní, čili antigenně specifickou. Zatímco imunitní systém, neadaptivní, si můžete představit jako hory a kopce, čili přirozenou obranou hranici státu, ten druhý, adaptivní, si představte jako dobře vycvičenou armádu, která disponuje velice účinnými zbraněmi. Mechanizmy neadaptivní, neboli vrozené části imunitního systému, se vyskytují v různé podobě u všech živočichů, ale i rostlin a jsou evolučně starší. Tento typ imunitních reakcí není provázen vznikem imunologické paměti, takže proti antigenu, který se už v organismu někdy vyskytnul, bojují se stále stejnou silou. No, tak to se teda asi docela dost nadřou. Těmi pomyslnými obranými valy vrozené části imunitního systému jsou kůže, která mechanicky zabraňuje pronikání, pot, který ničí bakterie, sliny, které obsahují baktericidní enzym, lysozym, žaludeční šťávy, fagocity, což jsou buňky, především bílé krvinky, schopné pohlcovat částice z okolního prostředí, pyrogeny, které můžou zahorečku při nemoci a tím, že zvyšují tělesnou teplotu, působí nepříznivě na metabolismus patogenů. A nakonec interferony, což jsou látky vyprodukované buňkami napadenými viry. Působí na dosud neinfikované buňky tak, že se stávají vůči útočícím virům dočasně odolnými. A teď zase zpátky k adaptivní, čili antigenně specifické části imunitního systému, která se nachází pouze u obratlovců. Je založena na dvou typech bílých krvinek, B a T lymfocitech. V organismu se nachází desítky až stovky milionů klonů těchto buněk, Další vlastností tohoto systému je imunologická paměť. To znamená, že po styku s antigenem si ho dokáže zapamatovat a pokud dojde k opakovanému styku se stejným antigenem, zásah je rychlejší a účinnější. b lymfocyty pocházejí z kostní dřeně a produkují bílkoviny zvané protilátky, které rozeznávají hlavně mimobuněčné antigeny. t lymfocyty se vyvíjejí v brzlíku, a jsou vybaveny povrchovými receptory, které rozeznávají nitrobuněčné antigeny, které se nacházejí přímo v hostitelské buňce a jsou tak pro protilátky nedostupné. Většina imunitních reakcí probíhá v lymfatických orgánech, jakými jsou lymfatické uzliny, slezina a mukózní lymfatická tkáň, což je vrstva pod sliznicemi trávicího a respiračního traktu. V těchto orgánech vzájemně spolupracují různé druhy bílých krvinek tak, aby výsledek imunitní odpovědi na ohrožení byl optimální. Poruchy imunity. Poruchy imunitního systému jsou dvojího druhu. Buď imunopatologické, přehnané reakce, a nebo imunodeficienické, nedostatečné reakce. Takže. Imunopatologické reakce provázejí prakticky všechny normální žádoucí imunitní reakce a jsou důsledkem toho, že zbraně imunitního systému jsou dvojsečné. Do určité míry nechtěně poškozují i vlastní organismus. Ve velké většině případů je poškození jen malé a je to mírná cena za potlačení infekce. V některých případech jsou ale doprovodné škody velké a dokonce výrazně převyšují škody způsobené vlastní infekcí. Například u některých virových infekcí jater, hepatitidy, napadá imunitní systém masivně infikované buňky, ničí je a to se pak projevuje jako vlastní choroba. Častým případem imunopatologických reakcí jsou různé druhy alergií, kdy imunitní systém přehnaně reaguje na různé, v podstatě neškodné podněty. Například pilová zrnka, antigeny roztočů v domácím prachu nebo některé složky potravy. A způsobuje tak nepříjemné, ale někdy i velmi závažné komplikace. V případě reakcí, například na hmyzí jedy nebo na některé složky potravy, až ohrožující život. Imunodeficience jsou poruchy imunity způsobené absencí nebo nedostatečnou funkcí některých složek imunitního systému. Důsledkem je potom snížená obrany schopnost organismu a zvýšená náchylnost k infekcím, která je buď vrozená, primární, tedy způsobená genetickou poruchou, nebo získaná, sekundární, tedy vyvolaná vnějšími vlivy, například virová infekce AIDS. Imunizace. Jako imunizace se označují postupy, kterými se záměrně zvyšuje imunitní odolnost vůči cizorodým látkám a mikroorganismům. Existují dva základní způsoby imunizace: pasivní a aktivní. Při pasivní imunizaci se do organismu vpravují již hotové protilátky. Příkladem je třeba použití protilátek proti hadímu jedu při uštknutí. Tyto protilátky se připravují aktivní imunizací člověka inaktivovaným hadím jedem. Výhodou tohoto postupu je okamžité působení. Nevýhodou ale je absence imunologické paměti a možné alergické komplikace při opakovaném použití. Tedy doporučuji nechat se uštknout vždy pouze jenom jednou. Při aktivní imunizaci Tedy očkování se do těla vnese většinou injekčně nebo polknutím vakcína, tedy mikroorganismus, který je předem oslabený nebo usmrcený. Vpravená vakcína v organismu vyvolá tvorbu ochranných protilátek nebo specifických T lymfocytů, nejlépe obou. Výhodou je často velmi dlouhá paměť. To znamená ochrana proti budoucí infekci obdobným patogenem. Nejúčinnější, ale i potenciálně nejriskantnější je použití oslabeného živého mikroorganismu, například bakterie tuberkulózy, věry dětské obrny nebo spalniček. Méně účinné, ale bezpečnější je použití usmrceného mikroorganismu nebo jeho součástí, například bakterie způsobující černý kašel, tetanus, záškrt nebo tyfus. Očkování je ten nejbezpečnější a nejúčinnější způsob, jak získat odolnost vůči infekcím. Proto je očkování proti některým onemocněním v České republice podle zákona povinné. Pokud je populace ve velké míře, pokud možno blížící se 100% proočkována, zamezí se šíření infekce. Víc jak 100% obyvatel se nám proočkovat tak jako tak nepodaří. V optimálním případě se dá pak docílit úplného vymizení určitého infekčního onemocnění, což se celosvětově podařilo dosud pouze u pravých neštovic a dobytčího moru. Tak, a my máme dobojováno, tedy alespoň v našem videu. Ale věřím, že se mezi vámi najdou někteří, kteří se co nejdříve zapojí do vývoje nových účinných zbraní. Protože náš imunitní systém bojuje stále dál. Můj teda bojuje. A doufám, že ještě hodně, hodně, hodně dlouho bojovat bude.